Takže čau, tohle je další video a je to video z Battle Monkeys. Tak. Ještě furt hraju na single player, takže tak. Easy. A jdeme na to. Ale zkusíme teďka dát tři kola, si dáme. Dneska dáme asi 3 kola. Dneska dáme asi fakt 3 kola jenom. Je tak. Tak, zatím vyhráváme. Jo, shotgunem. A už umřel. Jede Lyle out. A mám shotgunu na ně. Ne. Tak ale nemám aspoň jeden život. Se na to můžu přiblížit. A má out. Ještě, že to není ta gorila. Jo, mám shield. Mám shotguny. Do prčic, ale já mám shield, dobré. Jo, mám extra jump. Cože, jenom samé healthy. Jo. Má poušna. Jo, mám meteoroid. Jo, zabila jsem ho. Jo. Můžu se nasrat? Jo, nasral jsem se. Jo, on umřel. Vyhráli jsme. Jsme první. Tak, jdeme si zahrát druhé kolo. Teď se s náma orangután místo babůna. Tak. A já nemám nic. No nic, to je jedno. On zmizí, ne. Ne, já už slípnu. Ne, orangutan, já jsem zapomněl, že to je orangutan. Má na 2 kola a on je na 1 kolo. Ne, zase nemám nic. No do prčic. No nic. Na co mají Maisie?
Mám nějakou hvězdičku. Mám vaniš. Já mám nějaký special. Tak tož má health. Máme všichni stejné životy? No už ne. Už si tam nejsem. Ona není vedle mě hned. A on je v hlavě. Teď chcípne. A chcípnout. Cože on má furt samé healthy? Shield má samé. Ne, jo, můžu někoho uspat. To vidím furt blbě. Já nechápu, na to jsou ty mazy. Furt oni mají mazy, když někoho nevyšou toho. Jo, ne, ten turn. Jo, yes. Jo, mám meteorit. Jděte na gorilu. Teda na orangota. Jo, ale orangot má nejméně. Protože asi nevyhráváme. Gorila má hodně životů. Nikdo nemá nic. To je zajímavé. Tak já nemám nic. Cože nemá úplné životy? Ne, tady. Ještě jsem to stižela. Ne, já vybouchnu. Bye bye. A já mám taky lávu. No do prčic. Já jsem o políčko jsem. Jo, mám health. O 35. Celá dobrý. Ne. Takhle nechám. Jo, mám meteorit. Bam. Už máš jenom půlku. Ne, mi to bylo 20. Hej. Jo. To ubral jen 10? Má to na 2 kola. Ani v hlavě. Jo. On umřel a my jsme vyhráli. Jo. Vyhráli jsme po druhé lidi. To se nám daří. Tak a jdeme hrát poslední hru a tohle je konec. A teď s náma baboun konečně. Ježíš, fuj ty jeho žrtíky. Ale baboun je hodně dobrá opice. Dobře, tady. Jo, mám meteorit. A co nasrá hned na první kolo? Meteoris. O, já mám štěstí jak něco.
Ještě jsem to stihla. Cože jen má health? Má extra jump a já mám taky extra jump. Ne, počkej, tam není nic. Jo, je. Běžíme se tak blízko všichni. Jsme se tak blízko. My všichni máme to jedno a samé. Ne. Já jdu do prčic, ale nebudu mezi vama. Ha, ej. Já nebudu mezi něma. Já mám vanish. Všichni máme vanish. Chudák gorila prej. Ty. Já mám zase vanish. Oni jsou tam 3. Já jsem úplně někde v prčici. Ježišmarja. Že oni se tam tak hádají mezi 3 políčkama a já tam úplně někde v prčici. Já nemám nic. Jo, to nehe. Ještě, že tam jsem šla. Gorila prohrála. A babun taky prohrál. To jsem mezi já a orangutan. Jo, mám víc, takže to musím vyhrát ještě. Prosím, ať nemám ten. Jo, mám health, super. On se nasral, to prčic. Jdem za ním, že jo. Já to risknu. Jo, mám healtha. Ne. Mám ale stejně. My jsme si tak... No, my jsme na stejném. Ne. Má health? Cože? Ale já jsem se nastrala. Zase nemám nic. Dám si i půjdu vanish. Jo! No co máš mít? Když tady nikoho nebouchneš. Jo. Tak jo. Ježiš, to je lama, to střílí úplně tam jinam. No tady. Ej. Jo, mám health. Ne, mě bouchne, ale já mám healthy, takže máš blbý. Mám 30. Ne, já usnu. No. Na jeden turnus. To je jedno. Ej. Aha. A vyhráli jsme po 3. Tak. Takže lidi, vyhráli jsme. V jedné hře jsme vyhráli 3krát. Já vám děkuji, že jste se na tohle video